Rybník Dolejší Obora prošel částečným odbahněním. Aby bylo možné oboru napustit, musí se ještě zpevnit břeh u finančního úřadu. S tím se původně nepočítalo a i to je důvodem k tomu, proč obora ještě není napuštěná. Vody se zde dočkáme už v průběhu srpna. Vítám vás u 14. minutek. Relí Příbram. V okamžiku, kdy minutky spatří světlo světa, tak už nás bude dělit jenom pár hodin od začátku 42. ročníku Rally Příbram. Tak našemu městu neodmyslitelně patří už od roku 1979. Zmíněný 42. ročník je naplánovaný na 21. a 22. července. V pátek 21. nás na náměstí TGM čeká předstartovní show s představením posádek, autogramiádou a doprovodným programem. Samotné závody se pojedou v sobotu 22. Startovat se bude v čase od 9 hodin z náměstí TGM a tady bude také cíl závodu. První posádky do cíle dorazí zhruba v 16.50 a v 17 hodin nás čeká vyhlášení výsledků. S rally také souvisí dopravní omezení. Konkrétně tady na náměstí 20. července nebude možno parkovat v tomto místě, protože se bude připravovat předstartovní show 21. a 22., to znamená pátek a sobota, bude blokováno náměstí TGM a vždy, když bude probíhat nějaký program, tak bude také neprůjezdná Milínská ulice v úseku podél náměstí. Relax ve Svatohorských sadech. Letní měsíce jsou ideální příležitostí k setkávání. A k takovému setkávání dojde zde ve Svatohorských sadech v sobotu 29. července o 14 hodin. Lidé kolem spolku Svatohorských sadů zde pořádají relax ve Svatohorských sadech. Připraveno je toho opravdu mnoho. Točená limonáda, točené pivo, nějaké to grilování a hlavně spousta pohody. Všichni jste srdečně zváni. Sběrný dvůr. I přesto, že máme v Příbrami od roku 2015 v provozu sběrný dvůr, kam mohou občané Příbrami zdarma odkládat i velkoobjemový odpad, setkáváme se stále častěji s tím, že kusy nábytku, koberce či elektrospotřebiče občané odkládají ke kontejnerům na směsný a komunální odpad, což je špatně a hned ze dvou důvodů. Správě tohoto odpadu jsou finance z rozpočtu technických služeb navíc, které bychom vůbec nemuseli vynakládat a dále s ohledem k plánu svozu tohoto odpadu může dojít k tomu, že se například sedací souprava či madrace u popelnic povaluje několik dní a není to nic hezkého. Stačí opravdu málo. V případě, že se stěhujete nebo renovujete byt, naložte nepotřebné věci a odveste je přímo do sběrného dvora. V provozu je od pondělí do pátku v čase od 8 do 17 hodin a v sobotu od 9 do 13 hodin. Pro občany města je odložení téměř všech komodit zdarma. Spoplatněná je pouze stavební suť a pneumatiky. Výsuvné sloupky u lesoparku Odvaly a základní školy Bratří Čapků. Lesopark Odvaly je místem, které si příbramáci stále častěji vybírají pro své procházky. Lesopark vznikl rekultivací odvalu dolu Vojtěch. Přístupová cesta byla zabezpečena proti vjezdu automobilů, ovšem neposkytovala komfort pěším a cyklistům. Nově je zde instalován výsuvný sloupek. Ke stejnému zabezpečení prostoru jsme přistoupili také u základní školy Bratří Čapků. Jak dopravní značka informuje, mají sem vjezd povolen pouze zaměstnanci školy. Toto je ovšem nerespektováno a mnohdy dochází k rizikovým situacím, kdy se zde pohybují obracející se vozidla a procházející chodci. Z tohoto důvodu je místo zabezpečeno výsuvnými sloupky, které bude moci ovládat škola. Na začátku minutek bylo stavební okénko a na konci bude také. Jsme na náměstí Fráni Kučery, kde teď tady chodím po téměř dokončených 4 nových parkovacích místech pro auta. Zdejší obyvatelé se dočkají ještě kontejnerového stání. Na konci minutek co jiného než pozvánky. Ve čtvrtek 20. července dorazí do Příbramy chůdadlo, pouliční cirkus. Žongléři, akrobati, kejklíři, herci, performeři a chůdaři se představí v čase od 15.30 do 22 hodin v Pražské ulici a na náměstí TGM. V sobotu 22. července jsme zváni na terasu junior klubu, kde nás čeká open air koncert. Hrát budou dva DJové, Vitard a Jan Javorský, kteří jsou společně zakladateli hudebního labelu Mad Hall. Poslední pozvánka je do letního kina. 2. srpna je na programu Avatar,
4. srpna Asterix a Obelix Říše středu, 9. srpna Top Gun Maverick a 11. srpna Strážci Galaxie 3. To je ze 14. minutek už úplně všechno. Prázdniny jsou v plném proudu. Užívejte, mějte se skvěle a naschledanou. Vidět práci hrnčíře, kováře, tesaře a dalších tradičních lidových řemesel mohli vidět návštěvníci skanzenu ve Vysokém Chumci tuto sobotu. Některá z nich si mohli také sami vyzkoušet. I přes horké letní počasí byl zájem o akci jak z řad veřejnosti, tak řemeslníků velký. Více nám řekla etnoložka a vedoucí skanzenu pobočky Hornického muzea Příbram Klára Posekaná. Počasí je příznivé až možná moc, tak přece jenom ty řemesla jsou spíš asi schované po chalupách. Kolik jich tu vlastně vůbec máte? Dneska máme 22 řemesel, které tady můžete vidět. Novinkou je švadlená, je tu poprvé brašnářka a konečně se nám povedlo domluvit truhláře. Takže kromě tesařů máme i výrobu nábytku. Samozřejmě některá ta řemesla se můžou i návštěvníci tady vyzkoušet, tak co si můžou zkusit na vlastní kůži? Oblíbené je pečení perníčků, ale je tu i výroba sýra, i v kovárně pan kovář nechává děti bouchnout do kusu žhavého železa, můžete si vyzkoušet řezání pilou a mnoha další. V podstatě na většině míst je možné se něco vyzkoušet. Jak je vlastně náročné nebo komplikované sehnat třeba ještě nové řemeslo, které tu nebylo? Tak řemesla, která tu ještě nebyla, existují, víme o nich, ale je náročné někoho přemluvit, aby sem přijel. Léto je sezóna, kdy se každý víkend děje několik akcí zároveň, takže není to jednoduché, je to otázkou nějaké spolupráce, osobních kontaktů. Takže jsme rádi, když se nám podaří někoho nového sem sehnat. Přibyly tu během let i dvě nová stavení, tak i ty jste zapojili nějak do toho dne řemesel? Ano, v chalupě Zříkova se teď předvádí výroba poutního zboží. Tam je poměrně velký a vzdušný interiér, ale z hospodářské stavení z Mokřan jsme ještě neotevřeli pro veřejnost, tam se vlastně chodí jenom ven na pavláč, ale tam bychom ani do budoucna s tím neuvažovali, protože jsou to malé, jenom komůrky, vlastně špícharové a je tam úplná tma, takže to není neřemeslo. Prázdniny jsou, dejme tomu, v polovině, tak co chystáte ještě v té druhé polovině prázdnin? Ještě nás čeká divadlo, je to tentokrát, to není pro dospělé, ale je to pro děti, pohádkové představení Příbramského divadla Antonína Dvořáka. Z Vysokého Chlumce, Radek Cíbor. Překvapivého vítěze měl jubilejní 10. ročník příbramské Neckyády, která se v sobotu konala na Nováku. Zatímco všechny posádky tvořily minimálně dva členové, osamělý mořský vlk Hugo Košek se nezalekl přesily a v 9 letech si připsal největší úspěch své námořnické kariéry. Jsem rád, že jsem už někdy zvítězil, ale jinak jsem tady to jel úplně poprvé, takže to pro mě byla novinka. My jsme sem přišli jako se vykoupat a zjistili jsme, že to tu je. Tak jsem poprosil tátu, jestli se mohl přihlásit. Jako bál jsem se, že prohraju, ale dělal jsem, co jsem uměl. Soutěže probíhaly pod laskavým dohledem tříčlenné poroty. Tu tvořili zástupce spolupořadatel Jan Slaba, kultury Anna Čiperová a světový věhlas všemu dodával novinář a spisovatel Jan Kohl. Líbilo se mi to moc, líbily se mi plavidla. Nejsem odborník na lodě, ale musím uznat, že ta konstrukce těch lodí byla dokonalá. Se potvrdilo, že vlastně u nás v České republice ovládáme to know-how, že nejsme nějaká ta montovna, jenom jak nám říkají. Soutěžilo se ve třech disciplínách. Jízdě na čas, námořní bitvě a tanci na vodě. Tam se ukázaly ty estetické kvality některých týmů. Fakt jako jsem tam mohl dělat, co jsem chtěl a mohl jsem tam dělat různý blbiny, což jako doma úplně dělat asi nemůžu. Zatímco úvodní dvě klání ovládl jasně Hugo, ve třetím se nejvíce dařilo posádce Bystra v sousedství. Ten chlapec si to vítězství pojistil tím, když se zeptal disciplíně uplácení poroty, co je to úplatek. Tak jsme se shodli, že vlastně tento má dostat celkově. Yeah.
Dneska jsme se sešli zde v Brdech u chaty Václavka, abychom připomněli 81. výročí se skoku československých parašutistů a je to v podstatě bez jednoho týdne 81 let, kdy jejich hlavní podporovatelé zde z zdejšího regionu, rodina Viktorova, za pomoc parašutistům ze skupiny Intransinti v Atýn zaplatila životem. Akce se zúčastnili zástupci Československé obce legionářské a také Military Car Club Plzeň, kterým velice děkuji za jejich snahu připomínat tyto tradice i pro příští generace. My jsme Military Car Club Plzeň. Ten klub má dlouhou historii, založený v roce 90 panem Milanem Dlouhým a snažíme se v jeho šlépějích napříč republikou uctívat památku všech, kteří se zasloužili o to, že žijeme v dnešní době tak, jak žijeme svobodně. Takže náš klub čítá přibližně 100 členů. Scházíme se velmi často, nejradši máme, když se sejdeme někde na nějaký akci, kde se sjedeme našimi veterány a popovídáme si o téhle problematice, o problematice i těch historických vozidel. A v neposlední řadě prostě máme tam perfektní kamarádskou partu a je to krásný si večer posedět u ohně a zahrát, zaspívat na kytaru třeba a zavzpomínat na ty časy dávno minulé. Československá obec legionářská vybudovala toto pietní místo k připomenutí nejen československých paraskupin Intransiti v Atýn, ale i místních lidí, domácích odbojářů, zejména rodiny Viktorových, kteří poskytli parašutistům úkryt a zaplatili společně s parašutisty svými životy. Na tomto pietním místě se každým rokem odehrává pietní akt, který připomíná památku zmíněných hrdinů z období druhé světové války. A pokud se dá říci, příběh, který vypráví Václavka, je jedním z mnoha příběhů, které připomínají lidské osudy z období druhé světové války a dokumentuje tak, kolik hrdinů naše země má. Dá se říci, že během první a druhé vlny výsadkových operací za druhé světové války bylo vysazeno 30 mužů v rámci 13 paraskupin. Z těchto 30 mužů přežilo pouze 5. Příběh, který vypráví Václavka, je jedním z mnoha příběhů nejen československých parašutistů, kteří přicházeli z Velké Británie za druhé světové války, ale také domácích odbojářů, kteří jim ochutně poskytovali zázemí, bez kterého by nebyli schopni na domácí půdě přežít. Dokumentuje to skutečnost, kolik hrdinů Československo a Česká republika má. Jsme velmi potěšeni, že o pietní místo u Václavky je zájem nejen ze strany klubů zabývající se vojenskou historií, ale zejména z řad turistů a návštěvníků. 8. července ráno kolem 6. hodiny splál požár bývalého Vegasu na Trhovkách. Jako první zasáhl projíždějící fekální vůz a za koordinace záchranářů postupně všechny jednotky okolních hasičů SDH a útvar ze Sedlčan. Požár byl už tak rozsáhlý, že Vegas lehl popelem a schořel i karavan za objektem. Požár ohrožoval oblíbenou restauraci na Téčku. Nikdo nebyl zraněn. Ztracená šála, rukavice v traku, rozbitá hlava a pocity strachu. Hlava mi třeští, hlava mě bolí, čert vem mou hlavu, ta šála byla mojí. Holky, měl jsem jí půjčenou, zatraceně, zaručeně, to mám pěkný průšvih. Budu muset do hospody, jestli tam nevisí, když najdu i rukavice, tak bude všechno v cajku. Zajdu do hospody, jestli tam nevisí,
Když najdu i ty rukavice, no tak to bude všechno v cajku. A co když tam ta šála nebude? Tak to snad ne. To by byl pěkný průšvih. No tak koupím jí novou šálu místo tý ztracený. Pozná, že to není ta její. Jak mám koupit novou šálu místo tý ztracený, když nepoznám vzor a matně trefím barvu. Stejně by to poznala, má na takový věci čuch. Zatraceně, zaručeně, to mám pěkný průšvih. A tak se zvedám a jdu ven. Stůjte při mně, všichni svatí. Na boty špinavý, říkám si, že se mi smůla nepřilepí. Rukavice v trapu, rozbitá hlava a pocity strachu. Hlava mi třeští, hlava mě bolí. Čert mou hlavu, ta šála byla mojí. Holky, měl jsem jí půjčenou. Zatraceně, zaručeně, to mám pěkný průšvih. Zatraceně, zaručeně, to je pěkný průser. Dobrý den, vážení diváci. Stát nám byl ukraden a slouží cizím zájmům. Politické strany, bezpečnostní struktury a nepřeberné množství nájemných politických ziskovek dál demoluje národní identitu. Staré instituce a instituty hoří v plamenech zločinné ideologie globalistů, kteří potřebují zlikvidovat rodinu, co by základ státu, jenž by skrze ni bránil člověčenství jednoho každého z nás. Chce z nás vytvořit stádo nesvéprávných heftlingů, tedy v nacistickém pojmosloví otroků. Akademická obec, starodávné spolky, umělci či církve zapomněli na svou čest a důstojnost a slouží nové moci. Moci podprůměrných lokajů nadnárodního organizovaného zločinu. Jak se s tím vším vypořádat? Kudy vede cesta z labirintu světa do ráje srdce, abych tak trochu parafrázoval Komenského. Která však především účinně a hlasitě bránit náš mizející svět. Do studia přišel historik, bývalý poslanec poslanecké sněmovny, dlouholetý člen předsednictva ČSSD a předsednictva České obce Sokolské, Karel Šplíchal. Vážený Karle, jak ty hodnotíš vlastně ten všeobecný rozklad tradičních hodnot institucí, institutů, abych se vyjadřoval přesně právnicky, na kterých vlastně stála celá staletí naše civilizace, rozvíjela se samozřejmě s různými chybami, neustále se opravovala, ale nicméně dnes se všechno rozkládá prakticky. No já jsem z toho vývoje naprosto smutný. A tím, že mám ten základ z historie, tak jsem vždycky měl takové konzervativní přístupy vůbec k té společnosti.
už i v tom Sokole a v sociální demokracii jsem viděl prostě opory té společnosti. Ale to nahrazení těchto společenských prostě skupin a stran, to je prostě rozbití celého toho politického systému. A ten systém je nahražen prostě neziskovými organizacemi, které dělají politiku. Ale ty neziskové organizace, ty nejsou vlastně v zájmu národa. A celé to financování asi je podporováno nějakým záměrem. A zvláště u těch mladých lidí je to problém. Já se vracím k takovým věcem, jako jaké měly hodnoty naši předkové, ne ti vzdálení prostě staletí, ale ta hodnota té víry prostě ve společnost i náboženská víra, všechno to mělo svůj smysl, svůj důvod. A tak se často ptám, jak mohli ti kluci, kteří šli ve druhé světové válce do války třeba 1000 kilometrů přes několik zemí, v čem to bylo? Ono to není tak složité. Odpověď je v tom, že to byla výchova v rodině, která se dneska rozbíjí. Výchova ve škole, to vzdělání je úplně rozsypané. A za třetí, to byla autorita představitelů toho státu. A tohle všechno vedlo ty lidi k tomu, že byli ochotni obětovat i životy a jít za tu republiku prostě bojovat, ať to bylo kamkoliv. A mě uráží, když prostě se zapomíná na ty oběti těch Čechoslováků, těch skutečných Čechoslováků. Mm-hmm. Ty jsi mluvil o těch neziskových organizacích, ty jsou prolezlí v podstatě nýmandy a různými kolaboranty, ale lidmi, kteří ani vlastně často podle mého soudu nevědí, co činí. A ti vlastně nahradili daleko hodnotnější osobnosti, nahradili tu strukturu, ve které se, jak to říkají teda Američani módně, kdysi s tím bubble sortingem, jak se probublávají ti nejlepší nahoru. Vlastně dnes žádní nejlepší nahoru neprobublávají. Tam snad není zájem prostě, aby se do toho vedení a do pozic, které ovlivňují ten chod státu, dostali ti lidé. Teď je to vidět na dnešní vládě. A jednoho po druhém, když vezmete, tak to je problematické vzdělání. A jestliže je vzdělán prostě jako elektrikář, tak pak řídí finance. A nebo každý má prostě jiné zaměření. Ale to jsou školy, já nevím vůbec, co to je za školy. Tam se udělují tituly magistrů, bakalářů a nakonec to vzdělání, já jsem říkal o vzdělání, nemáte načteno. Vy máte titul, ale nemáte načteno. Ne, to se skutečným faktickým vzděláním nemá vůbec nic společného. Člověk nemůže položit jakoukoliv otázku vážně jako míněnou, která má nějaký konkrétní obsah. Já jsem dokonce jednomu představiteli vysokému, představiteli odboru, kdy se pouštěl do takové konstrukce nějaké prostě inteligenčního formátu, tak já jsem říkal, že stěží čet babičku možná tak Honzíkovou cestu. Ale on byl v podstatě třetí muž v této zemi. Jo. A ty jsi znám jako velký vlastenec. Dá se nějak vlastně nějakým způsobem etapizovat, kdy se vlastně do té společnosti začaly silně dostávat i protinárodní prvky. Lidé, kteří začali dělat protinárodní politiku, kteří se objevili najednou v parlamentu a začali hlásat věci proti zdravému rozumu. Tak já jsem na sobě třeba poznal takový zlom někde kolem roku 2002, kdy prostě po té prezidentské nevolbě Miloše Zemana, tak do té doby prostě ještě jsme byli respektovaní, i když jsme byli někde v restauraci, na horách, na dovolené, jako páni poslanci. Pak se to někde zlomilo a ta veřejnost najednou prostě cítila určitou nespokojenost, určitou averzi proti těmto funkcím, proti těmto pozicím. Takže kde se to zlomilo, já přesně nevím. Ale bylo to povzbuzované samozřejmě i tím mediálním prostorem. Mm-hmm. Prosím tě, už jenom krátce, co tedy s těmi grázly, jak vlastně se pustit, jak si do nich, jakým způsobem změnit tu situaci? Vidíš nějakou cestu? Já jsem se několikrát pokusil napojit se na někoho, kdo by byl skutečný lídr, kdo by měl tu úroveň oslovit ty lidi.
Takže jsem se pohyboval od politických prostě osobností až po třeba Daniela Landu, prostě typy, kteří byli vlastenci, kteří něco chtěli, něco znamenali. A teď já znám řadu lidí, kteří jsou velmi vzdělaní, jsou schopni analytického myšlení, ale to řízení prostě třeba té organizace, té politické strany, to je úplně něco jiného. Není tam ten talent. Tam je to příklad té naší kandidátky na předsedkyni sociální demokracie Jany Turoňové. Vzdělaná žena. Žena, která napsala román o Alžbětě I na 700 stránek. Všechno prostě by bylo pozitivní pro tu osobnost v čele třeba sociální demokracie. Ale absolutně měla zkušenost s tou politickou sférou, která není právě o té kvalitě osobnosti. Tam je to o obchodech ze vším všudy. A teď samozřejmě to je, řada těch lidí je podporována ze zahraničí a myslím si, že nejsou ani, že ani nevěří tomu, co říkají. Ale jsou skorumpovaní, naprosto normálně. Jsou závislí. Jasně. Milí Karle, já ti moc děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další setkání u cyklu O čem se mlčí. Dobrý den, rád bych vás pozval do naší non-stop prodejny v Příbrami na Sabáku. Prodejna je od června vybavená systémem, který umožní vstoupit zákazníkovi non-stop do prodejny, to znamená, když je prodejna bez obsluhy, můžete přes bankovní identitu, která vám vygeneruje klíč, na vstupu vstoupit do prodejny, kde normálně probíhá nákup, že si tam vyberete podle potřeby, kromě krajních uzenin, a odcházíte z prodejny s nákupem, který jste si vybrali. Zatímco přes den budou v prodejně na Sabáku prodavačky, po zavírací době můžou nakoupit i ti, kteří mají zařízenou mobilní identitu a staženou mobilní aplikaci do kapsy. Bankovní identitu navíc mohou mít jen ti lidé, kteří jsou starší 18 let, a proto se zde může prodávat i alkohol a cigarety. Vstup do prodejny je zajištěný QR kódem, který mu vygeneruje telefon, kód se poté přiloží na čip a vstup do prodejny je volný. Nákup probíhá tak, jak je zvyklý zákazník. Z důvodu případných krádeží jsou v prodejně i kamery, které jsou napojeny na centrální pult ostrahy. Po nakoupení si zákazník u samoobslužné pokladny naskenuje zboží a zaplatí platební kartou nebo mobilem a odchází z prodejny. Přijďte se podívat, vyzkoušet, ohodnotit a já věřím, že se vám tento systém bude líbit a že se budete vracet. Naschledanou. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.